Byla jednou jedna země, kde se žilo velmi těžce. Hodně se tam kradlo, ba i vraždilo. A v té zemi, kde si hořel oheň štěstí a hrál všemi 7 barvami duhy. Kdo si jim připálil svíci, nesl radost všude, kam padlo její světlo. A kdo si jim zatopil v kamnech, měl doma teplo, pohodu a klid. Jenže oheň skomíral, až zhasl. A pak už bylo pořád hůř a hůř. A jednou, když už si král nevěděl rady, se rozhodl, že zajde za starou vědmou. Vědmo, já už si vůbec nevím rady a ty jsi nejchytřejší ze všech. Nemohla by si naší zemi šišek a oříšku prosím pomoci? A králi, dovolíš mi lhát? Pro dobro země, šišek a oříčků udělám vše. No dobrá, oheň štěstí zhasl, ale zbyla malá jiskra a tu nosí v sobě jeden z vás. Sám to neví, ale snad ji jednou najde a pak se oheň štěstí znovu rozhoří. Nevím, jestli je to šiška anebo oříšek, možná je to žalud, možná bukvice, ale pozor, jestli si ten člověk bude zoufat, jiskra zhasne a potom vám běda, všechny vás opustí štěstí na věky. Když to král řekl lidu, byli jako ohromeni. Od té chvíle o tom přemýšleli pořád. Každý toužil vědět, v kom ta jiskra je. Byli z toho úplně na větvi. Cože na větvi? Kdo řekl, že jsem na větvi? Já nejsem na větvi. Pomoc, au! Au! Půjdu zabít souseda, štve mě už dlouho. A tak si začal brousit nůž, ale pak ho něco napadlo. Co když tu jiskru má v sobě zrovna on? Je to škoda, ale asi ho musím nechat. Dobrou. A druhý zase. Skočím z mostu. Můj život už vůbec nemá cenu. Ale co když ta slova byla o mně? Nesmím si zoufat. A třetí chtěl vyhnat souseda z domu. Vypadni! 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 Další zvedal klasek, aby se jim umlátil k smrti. Jubí, bum, ahau, bum. A všem zadržel ruku stejný nápad. Co kdyby to náhodou byl on? Od těch dob se život v zemi změnil. Lidé se k sobě chovali slušně, aby nezasli duhovou jiskru. Do země se konečně vrátila radost. A pak znovu král navštívil vědmu a tajně si s ní promluvil. Díky, vymyslela jsi to skvěle. Zachránila si tímto naší zemi. Budeme ti na dosmrti vděční. Ale je velká škoda, že jsi lhala. Že tu není alespoň jeden šiškáč nebo ořecháč, který by tu jiskru v sobě měl. Vědma přimhouřila úzké staré oči. To víš, králi, že jsem trochu lhala. Jeden takový člověk tady není. Tu jiskru má v sobě totiž každý. Ale to jsem přeci nemohla říct. Co pak by mi někdo uvěřil?